Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u takového speciálního videjka a to dá se říct speciálu za tisíc odběratelů, který jsme, kterých, kterých jsme dosáhli právě nedávno. Je to pár dní zpátky a já jsem přemýšlel, jak vás odměnit, ač, jak už jsem několikrát zmínil, to samozřejmě jenom číslo, ale i to číslo má něco do sebe, proto Um, přemýšlel jsem jakou odměnu zvolit pro vás nějaké challenge nebo speciální videa to už tady všechno tak nějak bylo a já jsem se rozhodl, že bych vás mohl odmít skutečným dárkem a to hmatatelným dárkem ale jednoho z vás tedy a proto jsem se rozhodl, když máme to krásné číslo tisíc tak jsem vzal vlastně vlastních těžce vydělaných tisíc korun a zakoupil jsem pro vás dárek, pro jednoho z vás samozřejmě, jak už jsem to jednou řekl. A je to tahle, tahle krásná laserová herní myš. Co to je MG? Počkejte, já se podívám. MG A4 Tech Myš Blady Terminator. Je to v hodnotě přibližně 1000 korun, takže nebojte se, že bych na vás nějak šetřil ale nejsem blázen, abych do vás vrážel obrovský sumy. Samozřejmě na, na, nabízí se potom otázka, za 2000 bude dárek za 2000, za 3000, za 3000, a co za 10 tisíc, bude dárek za 10 tisíc. E, tak, tak hledali, co jsem o tom ještě nepřemýšlel, ale je to dost možné, že to tak dopadne. No, to je pravda, že asi při nějakých vyšších částkách bych to radši utnul. Každopádně teď jsme na tisícovce, proto tu mám tuhle krásnou herní myšku. Jak vidíte, opravdu tam je, nekecám. A tu dostane jeden z vás. A chci to udělat způsobem, aby to byl, nebylo až tak úplně jednoduché a aby to bylo opravdu pro aby to bylo opravdu pro věrné diváky, tak eh, počíná je zítřkem, což bude 14.10. Ano, 14.10. ve středu eh, umístím do třech videí postupně, takže zítra bude video, pravděpodobně po pozítří bude video a tak dále. Umístím že postupně tři náhodná slova. Takže v každém jednom videu bude jedno slovo. Ty slova budou tři. V popisku tohoto videa bude mail, na který mi potom, až budete mít všechna tři slova, pamatujte, tři ty slova budou, až je budete mít, tak mi je na ten mail pošlete a potom Vylosuju, vylosuju, ještě vidím jakým způsobem to bude fungovat, nikdy jsem to neskoušel, každopádně vylosuji ze správných odpovědí jednoho z vás, komu tuhle tu myšku pošlu. A tím chci i zajistit, aby tu myš dostal opravdu ten, je tam, je tam no, <laughs> opravdu ten, kdo, kdo chce a nejen tak, nejen tak nikdo náhodně a opravdu ten, kdo uh, je sleduje. Tak. OK, fajn, já si myslím, že to stačí. Pravidla jsou jasná, bude to ještě popsáno v popisku. Mail tam bude, neposílejte toto na žádný jiný mail, jenom na ten speciální, který pro tuto soutěž vytvořím. Takže na ten jeden mail to posílejte. A no, hodně štěstí, to je všechno. Tak se mějte hezky, ahoj.